Oh! Hello. Oh, who's that? Čau, dej mi, co se děje? Nic. Co se stalo, ty vole, co blbnete, vole? Kdo co blbne, vole? Tak já nevím, ty vole, tak tady Kauzi má nějaký video, tvrdí, vole, že tě 5 lidí spektovalo, že něco máš, ty vole, já vůbec nevím, ne, co se děje, vole. No, mě se ptej, vole. Tak jestli s tím vyloučením souhlasíš, vole, tak uznáš akorát to, že jsi něco měl? A jestli prostě to necháš nějakým způsobem přeskoušet, tak to bude v cajku, víš co? Já na to seru. Láky, vole. A už se odešel. Tak dělejte, pojďte. Nebo nejdem teďka hrát něco jiného. A co? Já to vypínu. Křížek, bič.